Ve zdejší sportovní hale se konal první letošní mistrovský zápas krajského přeboru mužů ve futsalu. Proti domácímu celku AFC Kralupy, který hraje v tradičních žlutých dresech, nastoupil soupeř MCE Slaný, který obsazoval čtvrtou pozici ve středočeském přeboru s 22 body. Kralupané byli v závěru roku v tabulce 8 z 13 body. Po odehraných necelých 5 minutách se domácí ujali vedení 1-0. Kralupský tým působí v různých sestavách hráčů v soutěžích letos už neuvěřitelných 30 let. Co to pro trenéra, který se hráčům 30 roků věnuje, osobně znamená a které předchozí roky v soutěži považuje za nejúspěšnější? Tak pro mě osobně je to životní záležitost, protože jsem od toho od začátku. A pokud bych měl říct krátce nejúspěšnější období, tak je to de facto poslední období, znamená minulá sezóna vítězství v krajském přeboru, to se nám nikdy v celé historii klubu nepodařilo, takže nejúspěšnější období jsou poslední roky. V závěru minulého roku Kralupané porazili na soupeřově hřišti druhý slánský futsalový tým Čechii, který byl o jednu příčku v tabulce výše, a to neuvěřitelně vysoko v poměru 12:2. To jim dalo chuť jít v tabulce výš. Kralupská hala i tentokrát následně viděla kvalitní zápas, protože první inkasovaný gól byl pro soupeře z MCE Slaný velkou injekcí. Kralupané se náhle dostávali více pod tlak, výborně ale bránili a vraceli se k bráně Slaného rychlými brejky. Brankář domácích Kralup se moc snažil, místy odvracel kanonádu až 3 ostrých kopů slánských hráčů za sebou. Ke srovnání stavu došlo v čase 10:30 minut a bylo to 1-1. Hráči v tmavých dresech zdvihli hlavy a hra se na obou stranách přitvrdila. Nechyběly pády ve sklumáži. Slánští útočníci byli střelecky při chuti. Necelé 4 minuty před koncem poločasu to bylo 1-3. Do šatny se šlo za stavu 2-3. Tady ten soupeř, s kterým se leta setkáváme, potkáváme, v našich vzájemných utkání bývají velice vyrovnaný. Po startu druhé půle zápasu to bylo v 15. minutě 2-4 a následně Kralupané kontrovali na 3-4. Stav nevydržel ani minutu a slánští opět vedli o 2 góly 3-5. Snaha domácích o srovnání stavu byla korunována nadějným skórem 4-5. Od té doby už góly směřovaly pouze do brány Kralupanů na 4-6. Tlak na slánskou bránu nevyřešilo ani když brankář doplnil 4členné družstvo a vydával se s ním při útocích k soupeřově brance. Ke korekci nedošlo ani po nepřesně vypáleném trestném kopu. Konečný výsledek utkání byl 4-8 v neprospěch Kralup. Prvních 10 minut bylo takových ospalých strašně od nás, bylo to takový mrtvý. Kralupy zaslouženě vedli 1-0. Po vyrovnání od našeho týmu se ta naše hra zlepšila a pak už jsme byli o něco lepší, si myslím, a zaslouženě jsme vyhráli. Tak z našeho týmu se mi líbil Filip Hanzel, který se vrátil po zranění, a pak bych chtěl pochválit Lukáše Nandu, který hrál dneska první zápas, je mu teprve 15 nebo 16 let, nevím přesně. Do dnešního utkání jsme rozhodně nevstupovali jako favorit, co se týče postavení v tabulce, kdy MCE Slaný je na 4. místě, zatímco my jsme na 8. MCE je náš dlouholetý konkurent, hrajeme spolu proti sobě už nějakých 12 let. Já osobně proti klukům hraju moc rád. Jsou to mladí, běhaví, důrazní fotbalisti. Prvních 10 minut jsme na soupeře docela vlítli. Měli jsme převahu, ale bohužel jsme ji nezužitkovali víc než jedním gólem Láďovým Mětalíkem. Potom soupeř přebral otěže a řekl bych, že ve zbytku zápasu byl o trošku lepší. My jsme pořád tahali za kratší konec, kdy jsme dotahovali jednogólovou ztrátu. Prohrávali jsme 2-3, 3-4, 4-5. Řekl bych, že rozhodující okamžik nastal za toho stavu 4-5, kdy jsme neměli několik šancí. Pak ještě za stavu 4-6, tam byl neodpískaný faul na Láďovi Mětalíka, kdy soupeř minutu před koncem dal na 4-7 do prázdné brány při naší powerplay. A musím říct, že spíše zaslouženě vyhrál, že byli asi o trošku lepší než my. Futsalisté zvou diváky na svůj další mistrovský zápas v domácím prostředí s družstvem FC Joga Mladá Boleslav, který je v tabulce o 2 příčky výše. V neděli 21. ledna v 18 hodin se opět očekává v hale Cukrovar velký souboj.